Záhada mého těla je, já mám hlas, který když použiju, tak můžu mluvit jako Bart Simpson. Myslíte si, že o vašem těle víte naozaj všetko? Marián Miezga a jeho populární hostia vás přesvědčí o opaku. Já máte dlouhý vedení. To je nějaký chyták zase, že? Tohle to jste mi zapomněli. Už na jeseň se vrací vaša oblíbená show, která vás zabaví do špiku kostí. Záhady těla. V premiére od 12. septembra večer na Jednotke.